Ahoj, já jsem Pavel a chtěl bych vám ukázat skvělou novinku, kterou aktuálně máme. Tou novinkou je meteostanice od firmy Loxon. Když se podíváme, tak máme dvě provedení. První provedení je technologie Air, tedy bezdrátová. Když se podíváme na to druhé provedení, tak se jedná o kabelovou verzi, tedy technologii 3. Když koukneme do balení, máme zde meteostanici, držák na zeď, ukotvení na nějaký stožár a zároveň máme šrouby pro nějakou montáž na zeď. Meteostanici je možno napájet dvěmi způsoby. První způsob je zde, kde je možnost napájet 24 V fixně, anebo po otevření lze vložit baterie, které jsou také součástí balení. Instalace je velmi jednoduchá, pouze takto zacvakneme a máme připravenou meteostanici pro montáž. A pokud se jedná o technologii 3, je to obdobné, pouze se zde připojí dvě žilky data, dvě žilky napájení a obdobným způsobem se připevní na držák, namontuje a je připraveno. Když se podíváme na samotnou meteostanici, tak uvidíme, že je tady senzor rychlosti větru, který je nezbytně nutný pro žaluzie, aby v případě nepříznivého počasí vyjeli nahoru. Máme tady integrovaný dešťový senzor, který má i svoje vyhřívání. A je to věc, která je zase nezbytně nutná pro to, aby se nám zavřely střešní okna, když začne pršet, aby jsme zbytečně nezavlažovali zahradu, když před hodinou pršelo. Nebo naopak, pokud se bavíme o weather servisu a víme, že předpověď říká, že za hodinu má pršet, tak nám taky třeba ta závlaha nemusí spustit. Zároveň takováto meteostanice má v sobě integrovaný teplotní senzor a senzor osvětu. Ten senzor osvětu je zase důležitý pro to, aby nám žaluzie vyjely, když vyjde sluníčko, nebo naopak, když sluníčko zachází podle nějaké aktuální hodnoty.